Je tu nový akční leták Planeo Electro. Veškeré zboží si teď objednejte z bezpečí vašeho domova a my vám je doručíme až domů. A nebo si jej přijďte osobně vyzvednout na některou z našich více než 280 poboček a partnerských prodejen po celé České republice. Jsme vám blíž a nyní nově i online z pohodlí a bezpečí vašeho domova. Planeo Electro. Více na www.elektrounima.eu.